Spí, plišáčku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, medvídku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, oslíku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, delfínku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, lvíčátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, lvíčátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, háďátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, háďátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, tygříku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, lišťátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, lišťátko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, opičko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, slůňátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, slůňátko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži.
Spí, hříbátko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, hříbátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, sůvičko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, kozlíku, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, kůzlátko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, kůzlátko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, prasátko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, prasátko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, ovečko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, kravičko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, velbloude, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, rybičko, spí. Máš ty jabka tři a to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, koníku, spí. Máš ty jabka tři a
to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, kuřátko, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, kuřátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, beránku, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, králíčku, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, krtečku, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, kočičko, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, klokánku, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, hrošíku, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, želvičko, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi. Očička zamži. Spi, žabičko, spi. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spi, zvířátko dobré. Spi ty, jenom spi.
očička zamži. Spí, káčátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, káčátko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamží. Spí, veverko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamží. Spí, beruško, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamží. Spí, ježečku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, tučňáku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, vlčátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, vlčátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, bobříku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, koloušku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, morčátko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, morčátko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži. Spí, křečíku, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, zvířátko dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamži.
Spí, srdíčko, spí. Máš ty jabka tři. A to třetí modré. Spí, srdíčko, dobré. Spí ty, jenom spí. Očička zamží.